operátor. Ne, dneska nejde míst. Bude vedro. Machirek, vole. Ty, oni lezovají přes ty omaglajzovaný chyty, ty vole. Jim to máčo nevadí, to vadí jenom ochranářům. Nebojíš to po, pojďe. Paka mrda! Dávej! Dávám, pičo. To dáš? Tam teď je tam velký chyt. No vole, si ho zkus chytit. Pořádně to zašpičkuj. Dávej, dávej. Dávám. Pěkně, drží, drží. Na max. Co dá dělat? Pojď mě dolů. No, tady máš pivo. To pivo je, vole, chcanky, vole. Klouže to, vole, nejde to. Serem na to, vole. Jdem se schladit, vole. Jsem natočený. A to píchám, vole. Dal bych si pořádně vychlazenou dvanáctku.
Děkujem. Díky. Ty vole, to se nedalo líst. Počkej na zimu, kamaráde. To do piva, vole, jo, budu, vole. Spálně, že nemohneš to víčko takhle v ruce. Ve dvou prstech. A jo, jde. Jo, ty jsi ho švihnul do druhé strany. Já zaznamenal se. No, ne, to ti, vole, vypadlo. Zlomilo se. Nikdy nevypadlo. No, vole, tohle jsi to je, vole. Jsi pomáhal. To je morál, to je o morálu všechno. Na těžké přelezí. Tak si můžeme nechat zdár, vole. Ty vole, to je vedro jako prase, vole. Jo, kamaráde, nebudeš věřit, co se mě v noci zdálo. O zimním lezení. 5kg vločky. Vojněli hroty cepínů. Mačky prořezávají tenkou glazuru. Sněhové vločky jako pěst, vole. Jo, hovna záčkama. Mohli bychom zajet někam, ty vole. Na zimní lezení, co? Ty vole, vole, na Matrix, vole. No máme ještě resty, vole. Na zimu. Na zimu, kámo. Je to trochu těžší, vole, než jsme si mysleli, vole. Zase jsme to před 5 rokama, ale to se nám to až těžké nezdálo.
Dobrý, tak jdem na to. Tehdy před 5 lety se nám to podařilo top rope tak nějak nastínit, skrokovat a uvidíme, jestli to bude vylízt volně v kuse. A jestli jo, tak to bude super. Bača mi tam dá jištění pěkně, aby se to dalo zkoušet. Pak já tu dílku zkusím top rope, ty kroky si oživit a uvidíme, jak to půjde a pak bych to zkusil na prvním. No. Chci to vylízt jako aspoň PP, prostě v kuse, protože to bych ani nepublikoval a F přeles. Se nepočítá. Tak jo, máš tam ty nože, můžeš si je vytáhnout. Kusa. Kusa, děti, kusa. Tak. Píčo, mám radost. Ale. Píčo, co a bitka, vole. Píčo, dobrý, vole. Radost jako prase. Na poprvé, ty píčo.
No, na podruhé, vole. No ale jako. Na první ostrej, no. Na první ostrej, no. No tak. Taková M9, možná lehčí M9. To bude ale, ty vole, teklo mě tam. A kdybych tam neměl jako ty cajky odbačí, tak jako rodpunkt s dáváním, vole, těch by byl úplně, vole, těžký. A to nechám někomu jinému. To můžou, vole, místní borci. No, abych to rekapituloval. Ježiši Kriste. Ty jo, já musím šáka,